Píšťalka zazněla, pojďme fandit. A zaslechli jsme, bohužel, druhý střel. Takže znovu. Teď už se to podařilo tak, jak mělo. A jdeme na to. Na koši trošku boj, ale kluci dopředu makaj. Sobinovce je na dráze. Bčkař je na místě, rozdělovač taky. Cčka se plní vodou, proudaři doběhávají k čáře. Čekají na vodu ve 20. vteřině, voda na terči. A teď, jak se to rychle naplní vlevo, to vypadá hodně dobře. 23.80, napravo 25.25. Sobinovce zapisuje 25-25, všechno je v pořádku, pokus je platný. Skvělý výkon.